Tak a Ghost Rider po třetí, po čtvrtý nebo po pátý, kdo si to má pamatovat, to je napsaný na klapce. No, jak chci vidět, jak se rozsekáš. Na dvou kolech to jede rychlejc než na těch jeho 8. A gumová brzda, už je to cítit. Je tak, když někdo nemá posilovač brzd. Tak. A to je pro dnešek všecko. Loučí se s váma http://radek.boudiak.net, copyright 2009.